Lifetime in repeat. Dobrý den, přátelé, zdravím vás u dnešního videa. Dneska bych vám chtěl trochu nastínit, jak zazimovat tuhle krásnou rosnatku, jednu z mých nejoblíbenějších. Latinský Drosera regia, a česky se jí říká rosnatka královská, což odpovídá tomu vzhledu, tomuhle vzrůstu. Tohle je asi necelý rok starý semenáč. Ty kytky pochází původně z jižní Afriky, kousek od Kapského města. Jsou na pokraji vyhubení, přímo na těch lokalitách, protože těch míst, kde se nachází, je méně a méně. A na pěstování jsou poměrně složité. V létě to nebývá problém, pokud máte jako kdyby nějaké studené místo, ale kde se dostává sluníčko. Nicméně letos dostali ty kytky u mě teda docela záhul, protože já je mám teda ve vitrínách pod umělým osvětlením, ale bylo šílený vedro, prostě mě pomřela asi snad možná třetina nebo polovina sbírky celkově jako kdyby kytek, a tyhle ty rosnatky, ty dostali teda fakt těžký kapky a teď to nějak jako kdyby rozdýchávají to. Je vidět, že prostě ten růst jako kdyby ustal, že ty listy původní, co byly jako kdyby až možná takhle vysoký, tak teď prostě jako kdyby jsou menší a menší, no a teď na podzim se teda zpamatovali a už to začíná být lepší, zase se jako kdyby rozrůstají, ale nevím teda, jak zvládnout to další léto, jestli bude zase takový šílený a ty teploty budou takhle vysoký, tak to chce prostě asi nějaký chladný sklep a tam je umístit. Jim by nevadilo, jako kdyby ty teploty byly vysoký přes den, kdyby se dostávali na těch 35-40 stupňů, tak to asi problém nebude, pokud klesnou v noci na nějakých, já nevím, 15 stupňů třeba. Oni prostě mají rádi ty poklesy těch teplot v noci, ale to jsem nebyl schopný zajistit tady na té chodbě a prostě se jim to nelíbilo. Zimování téhleté rosnatky je poměrně podobné pěstování nebo zimování mu chlapky podivné. Ta kytka může jako kdyby přes léto stát normálně ve vodě, v dešťové, to znamená ten květináč stojí asi v centimetru a půl dešťové vody. Já teda ještě občas dělám to, že ty kytky prolívám. Četl jsem o tom, že jim to dělá dobře, jako kdyby, že mají rádi prostě, když se ta voda dostává k těm kořenům, takže občas vezmu konvičku a takhle prostě proleju. Ale jinak jako kdyby dělám to tak jednou za týden, za 14 dní, nějak jako kdyby nedělám to pravidelně. No a přes zimu by naopak ten květináč teda ve vodě stát neměl a ten substrát by měl být mírně vlhký. To znamená stejné podmínky jak tam u chlapka, s tím, že tato kytka potřebuje ještě víc světla teda. Potřebuje prostě maximum světla, takže ideální na pěstování jsou vitriny s umělým osvětlením. Já je mám pod ledkama a ty kytky vypadá to, nebo v zimě to vypadalo, že se jim to prostě líbí, že to světlo těch ledek jim dělá dobře. Ale viděl jsem jako kdyby i fotky ze sbírek, kde ty kytky jsou ve sklenicích celý rok, prostě stojí ve vodě, takže možná, že je to jenom taková fáma. Já jsem to neskoušel a to mám prostě, já ji mám společně se flotusama v jedné vitríně, kde ty podmínky jsou poměrně podobné a tam té vody prostě není tolik, no, jsou jako kdyby na vyvýšeném místě. Možná letos, protože těch květináčků mám víc, tak je umístím do druhé vitríny, kde budou třeba s láčkovkama, kde ta voda fakt jako kdyby stojí. Ale snažím se to dodržovat tak, jak jsem to vyčetl, ty postupy, že prostě té vody tam jako kdyby není tolik, že to prostě v té vodě nestojí. A je tam teda o něco chladněji, nemají rádi jako kdyby přes zimu takový ty vyšší teploty, které jsou někde nad radiátorem v obýváku. Takže ideálně umístit tuhle tu rosnatku někde do chladnějších podmínek, na chodbu, pokud nemáte teda tu vitrínu osvětlenou, takže na chodbu někde na okno, na chladné místo, ne přímo na to topení, můžete to odstínit nějakou deskou, nebo nějakým alobalem, nebo já nevím co, nějakou izolační prostě hmotou. Dát jít co nejblíž k tomu světlu, aby byla co nejvíc u toho okna a aby nestála jako kdyby úplně v té vodě, protože pokud bude stát v té vodě a je tam chladno, tak ty kořeny začnou odhnívat různě a prostě se jí to nelíbí. Je dobrý i přes zimu tu kytku přikrmovat, tato rosnatka konkrétně, tak na té se to strašně projeví, když jako kdyby lehce přikrmíte buď to nějakým hmyzem, nebo já používám ty oblíbené peletky pro ryby, takový ty malinký peletky pro akvarijní rybičky, tak na jeden ten list, jednu tu malinkatou peletku dám jednou za, dejme tomu 14 dní, jednou za měsíc, když si vzpomenu. A šíleně se to jako kdyby projeví, prostě na tom růstu ty kytky fakt jako kdyby porostou, takže je vidět, že vás odmění za to, že se o ně takhle staráte hezky.
A jinak je to asi všechno, no, co se týče toho zimování. Takže umístit do chladna, aby nebyl ten substrát přemokřený, aby byl mírně vlhký, a modlit se prostě, aby to zakýtka přežila tu zimu. Takže doufám, že vám to trochu pomohlo objasnit to pěstování, to zimování téhleté rosnatky. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, sdílejte jej a já se těším na viděnou u dalšího videa. Mějte se krásně.